from Foxconn. V dnešním díle vám představíme Ondru, environmentálního specialistu, který je však zároveň vášnivým malířem závodních aut. Proč zrovna malování a co ho na práci u nás nejvíce baví? Pojďme to společně zjistit. Hello from Foxconn, já jsem Ondra a ve Foxconnu pracuji jako environmentální specialista. Moje práce je především administrativa spojená s kontrolní činností. V rámci životního prostředí mám na starosti implementaci zákonných požadavků a požadavků zákazníků do výrobních procesů. Starám se o odpadové hospodářství, chemickou legislativu, znečišťování ovzduší a vod, havarijní připravenost a v neposlední řadě i péči o areálovou zeleň. Především asi kolektiv lidí, člověk tady neustále poznává nové tváře a navíc dělám něco, čím snižujeme dopad na životní prostředí. Že mohu pracovat pro jednoho z nejvýznamnějších hráčů na trhu v České republice a nejvýznamnější firmu v regionu. Nejraději využívám firemní fitness. Mám rád pohyb, rád cvičím. Tak, konečně padla a můžeme svištět do ateliéru. Auta mě přitahovala již od dětství a vždycky jsem rád kreslil. Sešity na základce jsem měl plné skic autáků a plakáty sportáků jsem lepil snad všude, kde to šlo. Malovat obrazy jsem ale začal, až když jsem nastoupil do Foxconnu. Bydlel jsem sám v malém bytě a během dlouhých zimních večerů jsem potřeboval zahnat nudu. První kresby na papíře mi dodali sebedůvěru, začalo mě to bavit, tak jsem si koupil první plátno, štětce a barvy a zkusil malbu. Nejvíc, co mě na tom baví, mám rád tvůrčí a manuální práci, zbožňuju pocit, když vlastníma rukama něco vytvořím, co po mně zůstane a co je jedinečné. Navíc je to neskutečný relax, během malby si dokonale vyčistím hlavu. Jak dlouho mi asi tak trvá namalovat obraz? Samozřejmě záleží na velikosti plátna a náročnosti motivu. Pokud ale beru v úvahu čas od prvních skic, přes tvorbu předlohy na počítači až k realizaci samotného obrazu, mohou to být 2 týdny, ale klidně i 2 měsíce. Hodně lidí se mě ptá, na jaký kousek jsem nejvíce pyšný. Vždycky s nadsázkou říkám na ten poslední. Některé obrazy jsou určeny k prodeji. Mám webovky, Instagram i účet na Facebooku. Dělám i obrazy na zakázku, tak kdyby někoho má tvorba oslovila, ale nedokázal si vybrat již od hotových kusů, lze si domluvit i individuální zakázku. Tak doufám, že jste se o mé práci a o mě dneska dozvěděli něco nového a zajímavého a budu se těšit.